krásný kostelíček v Sobotíně, dřevěný. Je to kostel archanděla Michaela v Maršíkově. Ne, tam je tma, tam je to celý, ale nějaký v dezolátním stavu. Vevnitř se to asi opravuje. Kostelíček z druhé strany. Jsme ve Vernízovici. Počátek čarodějnických procesů na Losinském panství a v Šumperku v letech 1678 a 1696 se zrodil v této obci. Hotel Reo Neo, to se mi zdá, že se jmenovalo jinak. Vernízovice 517 metrů. Penzion u čarodějky. Tak, vydáme se směr Švagrov. 2,5 kilometru, je tam lesní ekocesta. A voda teče po cestě a na nebi mráčky plynou. Švagra, východiště lesní ekostezky 0,2 km. Lesní ekostezka Švagra. Vážení návštěvníci, vítáme vás na začátku lesní ekostezky, na které jsme pro vás připravili celkem 12 tematických zastavení. Délka celé okružní trasy je 4,5 km a vede údolím proti proudu Studeného potoka po vrstevnicové zpevněné lesní cestě a poté zpět lesem k této původní tabuli. Zde je pravý začátek. Zde je pravý začátek. První zastávka, Seník. A to je on. Druhé zastavení u potoka. Svačina na ekostezce. Třetí zastavení, tajemná štol. Viděl jsi otvor do té štoly pro netopíry? Cesta do štoly. Tak kde pak jsou ty vletové otvory pro netopíry? Prý tu přezimují v té štole.
A voda se balí už po cestě. Čtvrté zastavení ekohrádky. A po sezení. My už jsme ale posvačili nakládat. Páté zastavení chráněné území. Šesté je lesní zastavení, co se můžeme od lesa naučit. A pohled na vršky. A sedmé zastavení pod vřesníkem. Březník 1342 metrů nad mořem, z jeho svahu stéká potůček, u kterého právě stojíme. Ohlédnutí dozadu. A další zastavení se teprve chystají. A to se podává. Krásný rozhled na vršky. Nějaké koli jedou. Kdo se to tu objevil? Pejsanci, co tady děláte? Vy jste krásný. Cesta dolů. Voda je až po okraji břehu. Za chvilku se rozleje. Ohlédnutí zpět, nahoře na těch vršcích jsme možná byli. Už je vidět věž kostela svatého Matouše ve Vernířovicích. Malebné chaloupky ve Vernířovicích.